Milí radci, červen vás může překvapit tím, že ukáže, co vám rostlo v podhoubí vašeho života. Výsledky začnou být viditelné, ať už ve formě ozdravení, úlevy nebo něčeho hmatatelného, překvapivého, ale vlastně čekaného. To jste jen vy možná mysleli, že už nic z toho nebude. Trpělivostí se sebou samotnými si velmi pomůžete v tom, že doplníte energii. Čím pomalejší budete, čím trpělivější, tím silnější kořeny budete zapouštět a tím více síly budete mít. Takže v červnu na nic nespěchejte a připravujte se i na ten čas těch vlastních narozenin. U někoho to může přijít shledání se s milými lidmi zvenčí nebo s nějakým svým starým já, které bylo ještě milé, něžné, hezké nebo takové nějaké, jaké máte pocit, že jste kdysi ztratili. A celkově to je taková osvobozující úleva zvenčí, která přichází náhle, nečekaně a někomu dokáže dost ovlivnit život, pokud si tyto červnové změny postaví jako základové kameny do budoucnosti. Ať už v reálu, nebo třeba ve změně myšlení. Ve sféře duševní a duchovní máte nyní příležitost vidět svůj život pravdivě, ve všech barvách, které má. Jestli tuto analýzu vrhnete do přerovnání si vzpomínek nebo do plánů budoucích, to už je na vás, ale dařit se vám bude a ty základní kameny budou dost kvalitní. Tak já vám přeju, ať je červen pro vás co nejhezčí.